Ahoj všichni, vítám vás u tohohle videa a tohle video bude Time with Maggie, hashtag 9. Mám tady takhle na papíře, které je mimochodem úžasně obstříhlej. Mám tam vypsaných pár témat. První téma je teda to, že vás hrozně zajímá, co mám v iPhoneu. Na začátku jsem si říkala, že to nebudu točit kvůli tomu, že by mohla být miliarda hejtu, že by to bylo strašně zbytečný to točit, že se to moc nezměnilo. A pak jsem si nakonec ale říkala, že přece jenom to teďkonc u mě nejžádanější video, tak jsem si říkala, že to prostě natočím, že to pro vás udělám. Budu přece jenom ráda, když se na to budou dívat prostě lidi, jenom které to zajímá, které mi tam prostě nebudou psát takové ty závistivé komentáře, když to tak řeknu, no prostě jednoduše budu to točit pro lidi, kteří si o to píší a tak. Pak jste chtěli, abych se tady víc rozpovídala o Chorvatsku. Video z Chorvatska má úplně úžasné ohlasy, za což jsem mimochodem strašně ráda. Já jsem to stříhala strašně dlouho, jsem dávala na YouTube, jak už je neveřejně. Já jsem si říkala, že tam všude dám takové ty no copyright písničky. No a jednu písničku jsem nabrala Firestone. Říkala, tak ta písnička se tam tak hodí k tomu, jak tam jako plavem pod tou vodou, to se tam tak jako ztratí. A úplně jako jsem si říkala, jo, to se ztratí, prosím, prosím. A představte si, YouTube mi prostě napsal, že to má autorský práva. Takže jsem to musela jakoby celý změnit. Ale tak to mi tak nevadilo, jedna písnička, to jsem jenom smazala, tohle to mi tak nevadilo. Jsem v tom videu vůbec nemluvila, což mimochodem jako vy můžete být rádi, protože mě takovýhle kecací videa vůbec nebaví, nebo kecací vlogy, když to tak řeknu, protože prostě když se jenom mluví o v tom, kde jste někde byli, když máte prostě v ruce mobil a říkáte, je, tak teďka jdeme právě na pláž, teďka právě jsme na pláži, tak to je prostě strašně nudný video, takže myslím si, že to takhle formou bylo dobrý, nemělo to ani 10 minut, což si myslím, že je snad úplně výborný. Byli jsme tam 16 dní, já jsem se strašně bála, že to bude přes, protože minulý rok jsme tam byli nějakých 10-11, no nějak takhle prostě. A prostě mělo to přes 20 minut, ale taky to bylo dobrý, tak bylo to tak jako zábavný, že se to ještě dalo se na to dodívat, ale takový ty kecací, který mají přes 20 minut, tak to je úplně hrozná nuda, takže to. Byli jsme teda ubytovaní hnedka na pláži, máme takový apartmán, který už máme zkoušený. Jsme teda do Hapakoštele, to už můžete vědět z minulého Time with Maggie, který byl mimochodem natáčený přímo u moře. My jsme v tom Hapakoštele už byli teď po čtvrtém, teda konkrétně já a mamka a taťka. Segra, ne, segra bylo myslím, že po třetí, protože my jsme tam byli před 2 rokama, jsme bydleli jsme jinde, měli jsme to strašně daleko na pláž. Fakt jako museli jsme chodit, měli jsme to skoro kilometr na pláž, což není moc blízko. My jsme to měli snad, to jsme měli kilák. To jsme se prošli. A to jsme měli mimochodem apartmán strašně velký, to byl jako fakt velký apartmán. Wi-Fi teda byla jenom na terase, k nám do pokoje nedosahovala, ale bylo to jinak strašně velký ten apartmán, což bylo takový plus. A bylo to jako takhle super. To jsme měli s sebou gimbinku. A potom mamka s taťkou říkala, že by jeli, to bylo vlastně v červnu, a mamka s taťkou říkala, že by jeli vlastně v září taky k moři, ale jako by jenom sami dva, což bylo před těma 2 rokama. No a tak říkali, jestli bychom tam nešli se projít a nesehnali někde blíž jakoby nějaký ubytování, že by něco nového vyzkoušeli. No a my jsme zase kdo tak různě chodili, musela tam být Wi-Fi a klimatizace, protože to je takový základ u moře. No a dejme tomu, jako chápete mě, a ještě by to nějak vypadalo. No a takže my jsme tak jako chodili jsme a jedno jsme našli a byl to takový červený baráček, no a tam naši teda jeli v to září, byli tam sami, všechno nám natáčeli, my jsme si volali přes FaceTime, všechno nám to natáčeli, bylo to fakt super, bylo to tam fakt hezký, no a pak jsme tam teda za rok jakoby, tento července jsme tam jeli. To jsme teda byli bez gimbinky, to bylo zrovna u tety. Takže to jsem tam byla poprvé se ségrou, naši už tam byli podruhý, no a pak v září jsme tam jeli já, mamka, taťka a Klárka. To jsme tam jeli my 4, protože ségra kvůli škole nemohla a já jsem potřebovala jako na ten exam zase aspoň ty 4 dny, nebo my jsme na ně od středu neděle. Takže to jsme tam byli my 4, zase v tom stejném apartmánu. A teďka jsme tam byli už vlastně po třetí, jakoby já a ségra tam bylo vlastně po druhé. My jsme s tím apartmánem spokojení, je to vlastně na pláži, jmenuje se to nějak Villa San Marino se to jmenuje, můžete se když tak někde podívat, nechcete dělat nějak extra reklamu, jenom abyste třeba my se strašně na to ptali. Jsme s tím spokojení, je tam klimatizace, je to fajn a jsou tam i želvy na té zahradě, takové zahrádce, která patří k tomu apartmánu. Ten apartmán je vážně na pláži, takže máte vlastně výhled, když jste výš, když jste úplně na té zahrádce mezi těma stromama, tak máte vlastně i výhled na tu pláž, což je vážně super, teda na to moře, na tu pláž. No a vy to můžete vidět vlastně z minulého Time with Maggie, který jsem natáčela na balkoně, jo, to bylo ale u známých úplně nahoře, my jsme byli vlastně o 2 patra níž, ale to taky jsme měli výhled.
ale u nás někdo furt někde byl na tom, takže tam se natáčet nemohla. A pak jsem chtěla říct, že lidi tam jsou taky fajn. Řeknu vám, že tento rok tam byly asi úplně, bylo tam snad víc Čechů než Chorvatů, abych řekla pravdu. Jako to vážně, bylo tam fakt nejvíc Čechů, my prostě se projdeme, jdeme na Zmrzku, projdeme se takhle tím městem a prostě slyšíte jenom Čechy. Takže vlastně nemůžete nic říkat, něco tak jako zprostě, nebo prostě chápete, protože vám všichni až na Chorvaty rozumí. Je to tam vyhlášený, je to tam takový super. No a máme to tam rádi, no takže když nevíte kam jít k moři, tak zkuste to pak už teda. Je to teda fakt asi 8 hodin autem podle toho teda, kde bydlíte. S náma tam byly potom známí, kteří bydlí u Františkových lázní, tak ty to mají teda asi 11 hodin, což už je teda deal, ale my to máme těch 8 hodin. No takže to je úplně takhle jako v pohodě podle toho, z kterého města jste, ale zrovna zase jakoby z Brna, to je těch 8 hodin plus třeba cesta, tak 9 hodin max. Pokud se někde neseknete, ale jinak je to fakt takhle dobrý, je to blízko a je tam dobrý přístup k moři, jsou tam i mola, můžete tam i skákat a dál, když se fakt jdete dál, tak je tam i nějaký hotel, co vím. Ale vím, že v Chorvatsku moc hotely nejsou, jakoby, že máte i, že máte takový ty náramky, to moc v Chorvatsku nebývá, to bývá spíš takový ty, jakože Egypt. Znáte to takový ty, jakoby, kam se letí, ale takhle v Chorvatsku to moc nebývá, ale je tam jeden nebo dva hotely a fakt dál po té pláži. Chtěli jsme jít pak i na banán, jenom že prostě pak už nás bylo málo. Jako jel vlastně ten bratranec s jeho holkou a segry kluk, tak nás už bylo méně, tak už to bylo takový voničem, takže jsme nešli nakonec na žádný atrakce. Ale je tam hodně takových těch atrakcí, byli jsme teda dvakrát na šlapadlech, což jste mohli vidět v těch vlogách. Máte tam takhle jako strašně moc možností, že můžete jít tam, tam, prostě se tam nenudíte. Dál u pláži, tak tam máte i takovou tu velkou nafukovačku, kde si můžete to zaplatit a má tam takový ten, jakoby, dejme tomu takový skákací hrad ve vodě, nebo takový ty různý, že tam můžete lézt, já si myslím, že mě chápete, že to bývá třeba na přehradě tady v Brně, takový ty různý prolízačky, ale je to ve vodě. No. No a ještě vám řeknu takovou perličku, že ráno mi na Facebooku psal Denis Kubík, on, já ho mám v přátelích a on mi normálně on mě zná, že byl v tom Drage, což je úplně vedle, že segra tam chodila běhat, to máte Pakoštany a fakt jdete dál po pláži a mám tam Drage, což je také velké město a on říkal, že tam byl, že tam jsou teda lepší pláže, že tam je méně lidí, ale že večer chodil do toho Pakoštany, že tam chodil pařit. Takže prostě Denis mi psal, že tam prostě byl, tak to je taky úplně takový super, jsem si říkala, je. Yeah. A zrovna tam byl před 3 rokama, kdy jsem tam byla vlastně i já. Takže jsem si říkala úplně, to jo, tak to je super. A předposlední věc, o které tady dneska budu mluvit, a to jsou teda začátky, že strašně vás zajímají moje začátky na YouTube. Já bych řekla pravdu, tak mám 3,5 tisíc odběratel, což jsou teprve začátky. Nedosáhla jsem to někam extra moc daleko, ale řeknu vám, že mám v plánu to dosáhnout daleko, ale už těch prvních 10 tisíc odběratel je strašně moc, to, jako, to je strašně velký číslo, to už je hodně teda. Zajímá vás vlastně to, jakoby, o co jsem přišla díky YouTube a o co jsem získala díky YouTube. Trochu jsem si protřídila ty kamarády, okolo jsem tak trochu přišla, že prostě mě odsuzuje, nemá mě za to rád a takhle. Někdo mi tak jako přibyl, abych řekla pravdu, ale to jsou ti falešní právě kamarádi, že se mnou ve škole začalo bavit maličko víc lidí. Já mám s nima furt takový odstup, protože se s nima nějak moc extra bavit nechci. Už jenom z toho hlediska, že se mnou začali bavit, že mám více jak 10 000 odběratel. Tak to už jako o něčem svědčí, chápete, že prostě ty lidi se s váma baví jenom kvůli tomu, že jste nejslavnější na té škole, dejme tomu. Třeba někdy bych o tom mohla udělat ještě jiný samostatný time with Maggie, ale byla bych ráda, kdybyste mi psali víc, jakoby, jak byste ty začátky chtěli rozebrat, protože nevím, co bych vám o tomhle měla víc říkat, takže bych o tom mohla udělat pak někdy třeba v září nějaký time with Maggie. A ještě vás zajímá, jak se učím, což bych taky zadala až do toho září nebo tak, protože teď jsou prázdniny, takže školu jako dáte bokem. Ale já se učím poměrně dobře, nemám špatný známky. Na vysvědčení teď se snažím při nejhorším dvojky nějaký, takže to je takový super. Takže tyhle ty dvě témata bych zahrnula až někdy do září nebo tak. A s tím, že byste mi napsali, co byste víc chtěli vidět o těch začátcích. No a poslední věc je teda to, že jak byl sraz v Brně, tak já jsem si říkala, že vymyslím takovou novou věc na těch srazech, že vám dám každému papírek, aby mi tam napíšete nějaký vzkaz, co byste mi chtěli dát. Většinou lidi mi tam psali teda otázky, jestli si mě ptali, co můžete napsat otázky. Tak to bych pak, když tak to bych vám tady na tom rovnou odpověděla, my se to moc nechce zahrnovat do asku. Některých jsem ani ještě nečetla, protože jsem si říkala, že to pak zahrnu do tohohle videa. Takže vám asi můžu začít nějaký přečíst. Jsi fakticky super, máš ten náramek, co jsem ti dala na srazu. Pokud jo, tak ukaž ve videu. Eliška mi dala tenhle ten náramek, který jsem má pletla. Je fakt hezký a ráda ho nosím, takže takovýhle náramek. Jsi fakt super, moc tělovýzku, pozdrav ve videu Elišku Jirku. Takže zdravíme Elišku Jirku, že to je ta s těma růžovýma vlasama a že tohle mám ukázat ještě ve videu, takže. Se mi tady dávaly strašně úkoly, ale to já teď splnit nebudu úkoly, jenom když tak na nějaké otázky odpovím. Ale tady mám takhle obrázek, že mám něco namalovat, ale
Ne, to se nemalovala, já to malovala ta holčina Terka, takže tímhle zdravím Terku. Máš strašně krásné videa, pozdrav mě prosím ve videu s láskou, takže tebe když tak zdravím tady. Maggie, jsi ta nejlepší youtuberka na světě, dosáhla si toho strašně moc a já je to úplně neuvěřitelný, mám ti strašně moc ráda a nepřestávě natáčet Maggie Penny nejlepší. Holčina se nepodepsala, ale děkuju. Samozřejmě ono to mohlo být anonymní, já jsem neříkala, abyste se podepisovali. Jo, tohle to mám od Ivčiného dvojčete, tímhle zdravím Verču. Máš kluka, nemám kluka. Kolik jsi měla kluku? Vážný vztah, asi jeden. Kolika jsi dala klukovi první pusu? Asi ve školce. Máš ráda Ivušku hrozně moc. Kde radši nakupuješ oblečení v Primarku? To je teda od Verči. Pak další. Megi, máš pěknou tvorbu a mám tě moc ráda, tvoje Terka, třeba někdy se ještě potkáme. Takže takhle od Terky a pak tady mám ještě jeden takhle zabalený. Jsi dokonalá, vidím tě poprvé, asi úžasná, tvoje videa mě hrozně baví a máš nádherné očička a také všechno nej v svátku. Je tak to je hezký, taky děkuju moc. Pozdrav mě videu, prosím Zuzku a Lenču. Mám tě strašně ráda, snad bude ještě hodně srazu Zuzka. Zdravím Zuzku a ještě Lenču. Maggie, mám tě moc ráda a koukám na každé tvé video, přeju ti co nejvíce úspěchu na YouTube a vše nej k dnešnímu svátku. Patříš mezi moje nejoblíbenější youtuberky, otázky, co plánuješ na prázdniny, Míša Homolová. Takže zdravím Míšu a já na prázdniny už toho tolik neplánuju, ale pak ještě pojedeme asi k moři pak někdy. A ještě plánuju takový srazy, pojedu do Prahy a možná si uděláme ještě takový nějaký trip, ještě uvidím. Budeš častěji stočit vlogy, kdy bude další sraz. Další sraz by měl být asi v Praze, ale v Brně nevím. Budeš častěji stočit vlogy, tak chtěla bych sem tam. Mám na tobě ráda, že jsi přátelská a strašně milá, mám tě moc ráda. Takže děkuju. Maggie je úplně nejlepší ze všech, mám tě moc ráda a prcku máš v dobrý videa, všechno nejlepší ke svátku, pozdrav mě ve videu Verča. Jo, takže to je od Verči. Tak jestli tam to nebylo náhodou, no, já fakt nevím. Miluji všechny tvoje videa, hlavně holy, mám tě ráda. Děkuju opět. Maggie, jsem moc ráda, že tě viděla, zasloužíš si aspoň 50 000 odběratel Eliška. Děkuju Elišce a mně připadá, kdybych si tohle psala všechno sama, protože to se tak strašně opakuje. No nic, no. Maggie je nejlepší, nejkrásnější, nejroztomilejší a moje Ivuška. Jo, to je od mé kamarádky Ivči, takže ta tam byla se mnou, takže kdo byl na srazu, tak ví a Ivušku zdravím. Hodně kamarádek mi říká, že jsi strašně namyšlená, ale když jsem ti poznala, tak jsi strašně milá, přátelská, prostě boží a jen tak dál. Botofo jsem to, kde jsi podepisovala na mobil, Claire D. Makeup. Tak zdravím. Maggie, mám tě moc ráda, mám moc ráda tvoje holy a vlogy, ale Snapchat by byl lepší i s reakcí. Byl moc dlouhý. Tak děkuju taky. Tak já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Vím, že bylo takový delší, takže i tak doufám, že se vám líbilo. Já už mám plnou paměťovou kartu, takže musím to všechno promazat, sestříhat a tak dále. A takže vy se mějte nádherně a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj! You don't know me, when you see me on the street, making like I turn you off, when I know you think I'm sweet, it don't have to be like that, I guess you're insecure, if you say what's on your mind, I might answer sure.